Dobrý den, jmenuji se Ondřej Prokop a dnes se podíváme na to, jak prezident Pavel a média manipulovali s informacemi ohledně důchodové reformy a hnutí ANO. Z fialové kampeličky se vypařily vklady tisíců středatelů. Rakušan si najal profesionálního herce a na Praze 10 se skoro poprala pirátka s členem TOP 09. Čau Praho a všichni ostatní příznivci. Vítejte u 77. dílu mého pořadu. Vítám vás po velikonocích, všichni snad odpočatí až na ten letní čas. Přiznejte se, kdo stejně jako já stával dneska za tmy. Je to hrůza. Minulý týden jsem byl rád, že už je světlo, vše ráno, teďka byla se tma, no hrozný. Každopádně poprosím vás, pokud se vám moje videa líbí, dejte mi odběr a takový ten zvoneček na YouTube, ať se k vám všechny ty videa dostanou. Pokud mě sledujete na Facebooku, Staňte se prosím mým fanouškem a šiřte moje videa dál. Pokud byste se mnou chtěli diskutovat živě online, tak tento čtvrtek, 4. čtvrtý v 21 hodin budu na kanálu Xaver Live. Je tam pořád horká linka, už tam budu po druhé a můžete tam se mnou živě diskutovat. Je to živé vysílání ve 21 hodin ve čtvrtek. Já se moc těším, už to najdete dneska na Xaver Live, tak si to tam najdete, aby vám to a budeme společně diskutovat. Já začnu dneska tématem médií a manipulací v médiích. Já jsem o tom dlouho nemluvil, ale minulý týden před Velikonocem mě to nadzvedlo ze židle, protože objevil se článek, jeden z prvních článků byl na novinkách Pavel. Ano, a koalice se shodly na zvyšování věku odchodu do důchodu. Problém byl, že to vůbec nebyla pravda. Spousta z vás mi psalo, co to má znamenat, jak je možné, že ano, se spojuje s FIALovou pěti koalicí, že jim odsouhlasujeme odchod do důchodu, který se má zvyšovat a podobně. No tak následně vycházely postupně další články, které to nějakým způsobem upravovaly na pravou míru. Novinky hned následně vydali. Šilerová, na zvýšení důchodového věku jsme se neschodli. Česká televize odvysílala rozhovor s Karlem Havlíčkem. Ano, nechce zvýšit věk, věk odchodu do, do penze, řekl Havlíček, prosazuje druhý důchodový pilíř. Já bych se u toho chvilku zastavil, protože tohle je hrozně nebezpečné. Byla schůzka a tiskovka u pana prezidenta na hradě a pan prezident té tiskovce řekl, že se vlastně na všem shodli, což ale nebyla pravda. Pravda byla na tom, že se shodli s nutím Ano, s paní Šilerovou, Karlem Havlíčkem a panem Juchelkou, kteří na té schůzce byli, na tom, že je potřeba tu důchodovou reformu řešit a dál se bavit o těch podmínkách, ale rozhodně hnutí ano, diametrálně odmítlo, razentně odmítlo to, že by se někdy v 50 letech člověk dozvěděl, v kolika potom letech půjde do důchodu podle jako práce, podle dožití, podle statistik. No, neuvěřitelné, co ty dneska naši zákonodraci vymýšlí, takže my jako hnutí ano s tím rozhodně nesouhlasíme. Naopak máme vlastní návrh na důchodovou reformu, představil ho Karel Havlíček. Jaderné bloky by mohly zaplatit lidé spořící na důchod. Já si myslím, že to je geniální nápad, protože potřebujeme postavit nové bloky jaderné elektrárny. temelín, jak jistě všichni víte, protože nám nebude do budoucna stačit elektřina. Čes na to nemá, vláda říká, že na to také nemá tak by se na to mohli složit lidé, kteří by vlastně odváděli peníze do důchodového pilíře, kde by se jim to potom postupně zúročilo, protože cena elektřiny v čase pořád poroste, takže ty výnosy tam na to budou a vlastně si takzvaně pomůžeme sami sobě. Ono to není nic revolučního, protože třeba v severských zemích ve Švédsku to běžně funguje, že takto lidé investují do státních investic a potom se jim vyplácí z toho úroky. Je to naprosto běžné a je to lepší, než aby si půjčovala Česká republika nebo Čes někde v zahraničí u nějakých velkých bank a korporací. Já si myslím, že to je geniální myšlenka a mrzí mě, že Fialová vláda to hází pod stůl a vůbec se tím nezabývá. S tím, že souvisí, Deník to napsal hezký článek, vláda se chystá navýšit veřejnoprávní daň, univerzální pravda prodraží. No, jedna věc je, že se budou zvyšovat koncesionářské poplatky, jak neustále říká Fialová vláda. Druhá věc je, že právě tím si asi chtějí pojistit to, že v české televizi a českém rozhlase se bude říkat ta správná pravda. Tak já bych si přál, aby se tam hlavně nelhalo, tak jako to bylo u té důchodové reformy hnutí. Ano. No, probral se nám ministr Stanura ze zimního spánku a zjistil, že nadnárodní firmy obírají rozpočet o miliardy přes převodní ceny. No, gratuluju, pane ministře Stanuro, my to říkáme už řadu let, hnutí ano to mělo v minulém programu, že tomuto zamezíme, je to neuvěřitelné ožebračování českých pracovníků, my tady pracujeme, vytváříme tady hodnoty a většina toho kapitálu jde potom přes hranice do Německa, do Francie do těch matek firem, co tady u nás působí, ale pan Stenura to zatím jenom objevil a nenavrhl nic, co by s tím řešil. Četra se čtyři informovala, bezpečnostní situace je podle Koudelky nejvážnější od druhé světové války, role BIS je zásadní, prohlásil Pavel. No tak další strašení válkou, že? Lidovky.cz to potom s několika odborníky další den trošičku upravovali na pravou míru. Nejhorší situace od války. Otazník přehnané šéf tajné služby by se měl vyjádřit přesně. Je to uh, tak, že celá řada bezpečnostních expertů toto kritizovalo a říkalo, že není potřeba takhle strašit občany. No nicméně vládě a panu Fialovi se to hodí, protože v zápětí jsme se dočetli, že vláda schválila další peníze na nákup munice pro Ukrajinu. A tentokrát je na tom pikantní to, že nevíme vůbec žádné detaily. Mě by zásadně nevadili ty detaily, že nevíme detaily o té munici, aby se to zase nedozvěděl nepřítel, tak jasně můžeme říci, že se koupilo něco obecně, ale my nevíme ani cenu. My nevíme, kolik za to fialová vláda zase dala, kolik schválila tady o tom píše hezky Karahavlíček na Twitteru, dával tam tu mimořádnou tiskovku stínové vlády. Kanada, Holandsko, Portugalsko, vlády těchto států s respektem k občanům řekli, kolik přispějí na pomoc s nákupem nábojů pro Ukrajinu. Česká vláda zase mlží a dělá s tím tajnosti, čímž nahrává dezinformacím a spekulacím. Je to přesně tak, takže vláda říká, že se má bojovat proti dezinformacím a sama pro ně vytváří podhoubí, protože ty informace neříká za taj a tak dále. Je to naprosto neuvěřitelné. No, aby toho nebylo málo, tak novinky CZ informovaly. Evropská letectva znepokojují spoždující se dodávky F-35. Ten obrovský historický nákup, největší, co nemá obdoby paní Černochové a Filovy vlády F-35, které budou stát asi 500 miliard korun v součtu se servisem, se vším, tak se ukazuje to, co jsme říkali my, že nebudou dodané ani v tom roce 32 nebo 35, takže se budou dál spožďovat, protože se spožďují i v jiných zemích. My jsme předtím varovali a jak říkal Andrej Babiš, pokud budeme u vlády, pokusíme se tu smlouvu vypovědět, pokud nebude dodaná včas, mohl by to být důvod pro výpověď. A proč pan Fiala dělá tyto všechny gesta? No, protože se snaží zamést pod koberec svoji kauzu s Kampeličkou. Dneska se z nás informovali, že přes Fialovu záložnu se vypařily úspory tisíců lidí. Investovali tam 3 miliardy korun. Tak si představte, Fialova Kampelička byla prominentní um, ústav pro. ODS Komotry a přátelé pana Fiali, jeho poradce, dokonce posílal přes tu kampeličku miliony do Švýcarska, tak tímto lidem to sloužilo a když se tam náhodou objevil běžný řadový občan, tak toho okradli. No, úžasné, že? Takže takový, řekněme, Robin Hood na ruby. Bohatým kampelička dávala a chudým brala. Tak takhle fungovala Fialová kampelička, podíváme se na to v nějakých dalších dílech podrobněji. No a co na to všechno pan prezident Petr Pavel na BIS, na zbrojení, na kampeličku? No pan prezident se na minulý týden proletěl v letadle, informovali o tom snad všechny média. Krásné velikonoce popřál prezident Pavel s hlavou v oblacích. Příspěvek nad chlsítě, no mě to trošku připomnělo obrázky třeba Vladimíra Putina ve stíhačce nebo na Rogalu, můžete si tady prohlídnout, je to velmi, velmi podobné. A pan Rakušan zase lže. Pamatujete si, jak jsme si tady říkali o tom jeho výjezdu do hospod, do regionu, kde jsem ho mírně pochválil, tak minulý týden ve Vyškově si zaplatil komparzistu profesionálního herce, který tam nejdřív kriticky vystoupil a potom si s Rakušanem velmi jako srdcerivně podal ruku a usmířil se s ním a řekl, že ho bude volit. No, tak se zjistilo, že to byl celý fake, že ten pán byl herec a bylo to celé zaplacené jako kompars. To je neuvěřitelné, že to je šaškárna. Takže pan Rakušan jezdí, jako by si povídat s lidmi do těch regionů v pohraničí, které tam mají složitou situaci, hodiny zaměstnanosti, spoustu problémů. On se jim tam vysmívá té hospodě a ještě se zaplatí kompars, aby bylo vidět, že mu tam někdo fandí. Neuvěřitelné, neuvěřitelné. Hnutí stan, tam ještě zůstaneme. Nerudová, tak ta se zapíše do dějin. Mladí odmítají válčit za Českou republiku, protože neprošlo manželství pro všechny. Říkáte si, že to není možné, že to muselo být apríl. No, není to apríl. Tady máte screenshot z jejího Twitteru, kde komentuje Tomáše Zdechovského, který se podivuje nad tím, že lidé, mladí lidé mají problém s odvody do armády, tak ona mu tam vysvětluje, že to je proto, protože vláda neschválila manželství pro všechny. No tak já nevím, to je už fakt jako úplně neuvěřitelné. Napište mi, co si o tom myslíte, já už to nebudu dál rozebírat. No, Rakušan a Stan by radši měli začít říkat pravdu. Třeba o migrantech, protože třeba v Německu v našem velkém vzoru už zjistili, že to, že to je potřeba. Nezavírejme předtím oči, Německo zveřejnilo výbušná čísla o kriminalitě migrantů. Není to hezké čtení na, novinky CZ, já to nebudu víc rozebírat, abych zase nebyl nařčen z něčeho, vy si to můžete najít. Každopádně mě by zajímalo, kdy tyto statistiky udělá i Rakušan, protože ten se vždycky bojí vůbec říct národnost nějakého kriminálníka, který něco, něco provedl. No a aby to, aby jsme nenechali pozadu pana Jurečku KDU ČSL, tak bláznivý nápad. Pokud obec nemá místo ve školce, zaplatí vám hlídání jinde, plánuje Jurečka. Myslím, že všichni starostové všech obcí mu velmi poděkují. Místo, aby stát koncepčně pomohl rozšířit místa ve školkách, které prostě nejsou, obce na to nemají peníze, tak vymyslí, že pokud se dítě nedostane ve své obci do školky, tak to obec to zaplatí někde jinde. To je opravdu na hlavu. Neuvěřitelné. A nakonec z celostátu trošku pozitivně, i dnes jste se informovalo, jestli Kalousek založí další stranu, bude to obrovská chyba, řekla šéfka TOP 09. Ne, že bych měl rád pana Kalouska nebo TOP 09, ale přijde mi to vtipné, že paní Pekarová se konečně něčeho bojí. Ta sebevědomá dáma, která se nikdy ničeho nebála, tak najednou se bojí Miroslava Kalouska, který by si mohl založit vlastní stranu. Ale pojďme do okénka Evropské unie. 7. a 8. června budou volby, blíží se to kvapem. Co se zase stalo? Prima Cine News informovala, já se nejdřív myslel, že to je taky apríl, jo? ale no, to bylo trošku dřív, kterou rukou otvíráte dveře auta za použití té špatné, mohou řidiči dostat pokutu. Nová věc Evropské unie bude vám nařizovat, jakou rukou smíte otevírat dveře auta, když vystupujete, jinak dostanete pokutu. Tady jsem vám ukázal obrázek nákresu, abyste to pochopili. Říká se tomu takzvaný holandský chmat, je to v Holandsku a znamená to, že dveře na levé straně, pokud sedíte jako řidič, nesmíte otevírat levou rukou, jak to děláte, ale musíte to otvírat pravou, protože přitom se takhle natočíte a měli byste vidět dozadu, jestli za vám Náhodou nejede cyklista, kterého byste ohrozili, když otevřete dveře, tak to vymysleli v Evropské unii. Hlasovali proto všichni evropští poslanci České republiky, kromě hnutí Ano. Náš Ondřej Kovařík to hezky v reportáži vysvětluje, že to je naprostá ptákovina. A právě proto si myslím, že potom lidi neuznávají Evropskou unii, nechtějí chodit k volbám, Teď tam vymýšlí pod, podobné pitomosti. Fakt to není apríl, je to, je to, je to realita, Puste si tu reportáž, je to neuvěřitelné. No a naši vládní představitelé do Evropského parlamentu, tak ty se hádají. Vondra Nerudová by si měla vybrat, jestli chce být v komisi, podvádí voliče, míní do Stálova. Vondra se pustil do Nerudové, tamuto to hnedka vrátila. Nerudová, Vondra se přidává k ANO v okopávání kotníků. Do lídra spolu si rýpl i Rakušan. No, já bych byl docela rád, aby se k nám teda pan Vondra nepřidával, protože to je to poslední, co jsme v Hnutí Ano potřebovali. Každopádně hezkým to funguje, že? V té předvolební kampani, té, naše, té naší pěti, pěti koalici, hádají se každý den. Ondřej Kovařík ještě informoval pozitivně minulý týden náš europoslanec, že Rumunsko a Bulharsko vstoupili do Schengenu po dlouhých 13 letech. Neuvěřitelné čekání. Tak dneska už můžete i do Rumunska a Bulharska jet. A jenom s občankou. Já jenom doufám, že mají ty hranice připraveny na kontrolu migrantů, aby se jich neproudilo ještě víc. Pojďme do Prahy. Praze, to bylo také teda intenzivní minulý týden. Prase, hovado, smrdí mu z huby. vládní politici se skoro poprali. Kde? Na zastupitelstvu Prahy 10. No, e, může se to někde stát, tak na městské části nebo na vesnici, že občas to zastupitelstvo je vyhrocené, že se tam ti lidé zhádají do krve a poperou. Kdyby to nebylo tak, že se zhádala paní Komrsková, což je náměstkyně e, za Piráty tady pro životní prostředí na magistrátu, jedna z nejvyšších političek celé Prahy se zhádala s politikem TOP 09, s kterou vládnou tady v Praze. Takže paní Komrsková je tady v koalici, v pěti koalici na Praze pod Bůzlem Svobodou. Jsou tady Piráti, Spolu, Stán a na Praze 10 u ní doma, tak tam se zhádají do krve a kolega, který jinak s ní tady vládne na Praze, tak jí tam skoro dal pěstí. Neuvěřitelné. Neuvěřitelná ostuda, hlavně pro paní Komerskovo a pro Prahu 10, protože podívejte se, jo, tohle je parlamentní listy, Blesk CZ, zatnuté pěstě, nadávky, do hulvátu náměstkyně Komerskova, zastupitel Prahy 10 se do sebe pustili na Blesku. Praha In, skandál na radnici, Prahu náměstkyně atakoval zastupitel. Novinky.cz, nazvala mě Teletem, měl zaťaté pěsti zastupitel Prahy 10, se pohádali na zasedání jednání. Neuvěřitelné. Ve všech médiích ostuda Pirátů a paní Komerskové. No, já na ty Piráty nejsem zasedlej, ale opravdu to je jeden bizar za druhým. Pan Hřib vymyslel o Velikonocích, že v Činžáku na Vinohradech nebo v nějakém takovémhle Činžáku, tady to vidíte ten obrázek, takže tam bydlí 20 obyvatel zhruba, si tak jako spočítal, asi spočítal okna, nějak si to vynásobil a že před ten dům se vejde 2,6 aut, respektive dvě auta pro 2,6 cestujících, že to je podle statistik. Takže vymyslel, že protože se před ten činžák, kde je 20 lidí nevejde dostatek aut, takže je potřeba zdražit parkování natolik, aby si to mohli dovolit jenom ty dvě auta a bylo to vlastně spravedlivé, že tam budou jenom ty dvě auta, která si to mohou dovolit. Tak to musím říct, že to je teda řešení velmi fikané, velmi zajímavé parkování. Místo, aby jsme rozšiřovali parkovací kapacity, tak zdražíme parkování natolik, aby si to většina lidí nemohla v Praze dovolit a těch aut se zbavila a mohli tam parkovat jenom ti, co na to budou mít. Tak myslím si, že všichni obyčejní lidé Pirátům opravdu poděkují. Ještě u toho chvilku zůstaneme u pana Hřiba. E15, válečná zóna Holešovice, příběh projektu u metra, který může pro Prahu skončit velkou ostudou. Já jsem o tom tady mluvil už několikrát, je to neuvěřitelné. Když byl primátorem Zdeněk Hřib, tak se založil společný podnik Nové Holešovice, který měl opravit stanici Holešovice a metra C, mezi Prahou, dopravním podnikem a soukromým sektorem, developery, kteří tam mají v okolí pozemky, ti tam chtěli postavit nějaké kancelářské budovy, nějaké obchůdky a za to chtěli Praze opravit ten vestibul. Tohle to vzniklo za primátora Hřiba. Dneska je pan Hřib dokonce náměstek pro dopravu, takže to tomu má ještě blíž, než když byl primátor. A dneska on strká hlavu do písku a říká, že ten projekt ani nevypoví, a ani v něm nebude pokračovat. Smlouvy už jsou po termínu, ty developeři hrozí pokutami a bavíme se o stovkách milionů korun pokut. No a pan Hřib nedělá ani, že by to ukončil, ani, že v tom pokračuje, strká hlavu do písku, tak jak bývá u politiků a pirátů, zejména pravidlem. Já jsem to komentoval pro novou CZ, ten CZ o to tom psalo hřib, co u vás rekonstrukce stanice nádraží Holešovice, opozici rozuřil. No já nevím, jestli rozuřil, ale já jsem z toho fakt nešťastný, protože z toho rozí další 100 milionový soudní spor, který ve finále zaplatí kdo? No zaplatíme ho my všichni a vy, pražané daňoví poplatníci, protože pan Hřib určitě nic platit nebude. Ten si to zase pojistí tak, aby nic neplatil. Ale já budu bojovat za to, aby za to tu odpovědnost nesl. Já jsem to takhle navrhoval na zastupitelstvu, budu to navrhovat znovu. I na dozorčí dopravního podniku jsem to navrhoval. U Pirátů ještě bohužel zůstaneme. Fakt nejsme nezasedlej, ale nedá se nic dělat. Pirátky bizarně odmítli podpořit mistrovství světa v hokeji. Přijedou Raudis a bude zle. Hráči jsou miliardáři. X článků vyšlo minulý týden po zastupitelstvu, kde dvě pirátky se rozvášnily. Bylo to jako, když mluvil pan Jakeš, tehdy o umělcích, který berou miliony každý rok, tak a dámy si pletly za prvé fotba s hokem, protože paní Tylová tam říkala něco o 11 mužících na trávníčku, tak hokej se nehraje na trávě, hokej se hraje na ledě, tak paní Tylová si to asi doplní. Ale ještě strašidelnější bylo, že říkali, že jsou to milionáři, dokonce miliardáři, a že proč by Praha měla podporovat šampionát v mistrovství světa. Já si myslím, že je to prestižní událost, celosvětová, sledovaná ve všech televizích a že by Praha prostě měla být sponzorem světa. Tak já nevím, napište mi, co si o tom myslíte. Paní Tylová, paní Lněničková, tyhle dvě pirátky, hokej zjevně nerozumí, ale snažili se rozbourat to, aby Praha nebyla partnerem mistrovství světa. Tak takhle fungují piráti. Pojďme na závěr ještě na Prahu 11. Také zajímavé věci. Mám tady na začátek netradičně něco pozitivního. Rostily se dočkali nových zastávek, nového autobusového terminálu a je to moc pěkné. Vidíte tady vedle mě fotky, konečně Rostily se posunuly z minulého století do 21. století. Je to moc pěkné, doufím, že to takhle vydrží. No a komu za to poděkovat? No bohužel ne, radnici Praze 11. Ta s tím nemá vůbec nic společného. Tohle je dílo soukromého investora, Passer Invest, která tam, tam staví budovu, určitě jste to viděli, myslím, že se to jmenuje Placa nebo nějak takhle. A dohromady vlastně s dopravním podnikem a Ropidem tam k tomu udělali ten nový autobusový terminál, takže je to vlastně takový jakoby společný podnik toho developera a do prvního podniku a Praha 11 nějaký společného. A co se děje na Praze 11, tady vidíte zase z diskuzí na Facebooku, na pozemcích Prahy 11 se kácí, plundruje, lidé jsou z toho zděšení. Tady Vladimír Peká na Facebooku psal, proč, já jsem se to tam snažil nějakým způsobem vysvětlit. Bohužel radnice nevysvětluje vůbec nic, vůbec neinformuje lidi, kde se kácí, proč se tam kácí, mě voláte, píšete, já vám to vysvětluju. Tohle to konkrétně se týká P plus R parkoviště u ulice Šalounova, mezi Opatovskou Šalounova, bude tam stavěn nový P plus R. P no, parkoviště, já nerozumím tomu, proč O tom radnice neinformuje, protože lidé pak netuší, co se vůbec děje. No a co mě zaujalo, ještě víc, co radnice naopak dělá, tak radnice vyplácí svým kamarádům peníze, na které nemají nárok. Ladislav Kos, bývalý senátor, o tom informoval na Facebooku. Našel si výkaz pirátského poradce Martina Štěrby, který má, měl radit radnímu Dohnalovi. No a ve výkazu práce má data, že byl na radnici Prahy 11 a radil panu Dohnalovi v době, kdy jsou fotky a výkazy, že oddával na Praze 8, nebo že měl dovolenou, že byl v zahraničí. Tak v tyto dny on vykazoval, že pracoval pro Prahu 11. Tak takhle fungují Piráti na Praze 11. Hezky kšeftíky společné zájmy, poradci, poradenské smlouvy, které ani nejsou opodstatněné, kdyby aspoň pan Štěrba reálně na té radnici něco dělal, ale zjevně si to vymýšlel. A když se to dostal? 20 tisíc korun měsíčně, tady píše pan Kos, že 20 tisíc korun měsíčně dostával za práci, kterou zjevně nevykonával. Neuvěřitelné. Taky byste chtěli takovou smlouvu, že byste dostávali 20 tisíc měsíčně, vypsali byste si protokol úplně nesmyslný, že jste nadovolené a přitom, že prý pracujete pro pana Dohnala. No, mě by se to líbilo taky 20 tisíc měsíčně. Nevím, kdo z vás to má, máte tady ten výkaz, je to na Facebooku pana Kosa, můžete si to dohledat, diskutovat. A kdo by mě chtěl vidět osobně, tak je to trošku s přestihem, více než 14 dnů, ale rád bych vás pozval do hospody 17.4. od 18 hodin. Tentokrát budeme v hospodě Stodola na Hájích. Je to tam prostorné, mají tam výbornou Plzeň, samozřejmě ne Alko, tak já vás zvu. Těším se 17.4. od 18 hodin, ještě to budu připomínat na sítích. A kdo jste to nestihl před Velikonoce, pusťte si poslední díl čau pro hostem. Měl jsem tam kapitána Štěpána Rusňáka. Je to tentokrát další rozhovor, skoro 50 minut, ale stojí to za to, protože jsme diskutovali nejenom o jeho životě, koho všeho svězl po Vltavě, ale právě nad těmi problémy, které trápí Prahu a Vltavu. A to byste vůbec nevěřili, v jakém stavu dneska povodí Vltavy v Praze je. Je to takový trošku skanzen, který, kterému se nikdo nevěnuje. Tak si to puste, je to fakt zajímavý rozhovor. A za mě asi vše, poprosím jenom, sdílejte moje videa všem známým přátelům, ať se pravda šíří dál a těším se za týden zase na viděnou.